Autobusové nádraží v Českém Krumlově stále čeká na rekonstrukci. Rozvojový fond představí projekt na zastupitelstvu koncem dubna. Špatné parkování na českobudějovickém sídlišti Máj komplikuje život hlavně handicapovaným občanům. Jižní Čechy bojují s potkany. Otrávené návnady představují riziko pro domácí zvířata. Hezký den, jsme rádi, že jste s Jihočeskou televizí. I dnes pro vás máme aktuální zprávy z Jižních Čech. Cestující stále čekají na rekonstrukci autobusového nádraží v Českém Krumlově. Ostuda města, které je na seznamu památek UNESCO, se za 30 let skoro nezměnila. Veřejnost i někteří zastupitelé kritizují vedení radnice. Městská společnost Českokrumlovský rozvojový fond představí plán modernizace nádraží na konci dubna. Autobusové nádraží v Českém Krumlově, jako by se tady před 30 lety zastavil čas. Rozbité chodníky, nevyhovující přístřešky a stará budova, která se brzy zamyká. Lidé chodí na záchod za autobusy. Po 6 hodině nebo k večeru toalety prostě nejsou k dispozici nic. Chybí elektronické informační tabule o odjezdech autobusů. O rekonstrukci nádraží se mluví 20 let. Město na ní nemá dost peněz a tak se pořád nic neděje. To víte, že to trvá dlouho. Pokud se dopravce pustil do rekonstrukce nádraží autobusového, tak to bylo hotovo během jednoho roku. Krumlovský radní a zastupitel Jindřich Florián prosazoval prodej nádraží nebo jeho dlouhodobý pronájem. Třeba v Písku už nové nádraží mají, v Krumlově plném turistů stále nic. Město totiž nabídku dopravce ČSAD autobusy odmítlo. Tady z nějakého důvodu to bylo dlouhodobě připravováno pro Českokrumlovský rozvojový fond. Ten si to převzal před 2 lety a dosud se nic nestalo. Už všichni obyvatelé jsou trošku nervózní a znechucení tady tou problematikou a musím říct, že i nám to vadí, že to tak dlouho trvá. Přípravu projektu dostala na starost městská společnost, ta ale čekala na dotační podmínky od Ministerstva pro místní rozvoj. Byla tam snížena maximální hranice dotace na 50 milionů korun. 1,5 roku se ale okolo nádraží nic nedělo. Zastupitelé o tom budou jednat na konci dubna. Českokrumlovský rozvojový fond, který je pověřený přípravou tohoto projektu, už přijde s konkrétním návrhem, jak by mohla rekonstrukce vypadat. Na modernizaci nádraží bude méně peněz, než si vedení města myslelo. Krumlov se musí ve svých plánech uskromnit. V první fázi to bude obnášet rekonstrukci celé plochy, kompletní plochy autobusového nádraží s krytým stáním pro cestující. Vznikne parkoviště pro 100 automobilů. Na plánovanou přestavbu a modernizaci budovy ale nedojde. Samozřejmě ta budova bude opravena, udržována, ale nebude to v nějakém velkém rozsahu. Pravděpodobně se začne dít. Podle mého soudu to bude trvat neúměrně dlouho. Narostou více práce, tak jako vždycky. Rozvojový fond má na rekonstrukci nádraží připravené peníze. Letos požádá o dotaci a příští rok by se mohlo stavět. No tak kdyby se už to konečně opravovalo, tak by to bylo super, no. Já doufám, že v roce 2018 už bude fungovat úplně tak, jak má. Po mnoha letech slibů ale cestující uvěří, až se nádraží skutečně změní. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Přejít z chodníku na chodník, to je pro lidi na českobudějovickém sídlišti Máj velký problém. Brání jim v tom zaparkovaná auta. Někteří řidiči navíc bezohledně parkují i v místě, kde jsou snížené přechody pro lidi se zdravotním handicapem. Pavla Dubová má postiženého syna upoutaného na vozík. Každý den se musí na sídlišti potýkat s auty zaparkovanými u takových přechodů. Musím to jako objet a ještě jako nazvednout vozík, abych to projel, no, na těch, kde nejsou přejezdy. Jako jo. A není jediná. Jiří Veselý je po několika operacích zad odkázaný na berle a auta stojící u přechodů musí denně obcházet. Neviní z toho řidiče, protože ví, že parkovacích míst je tu žalostně málo. Ty auta potom stojí v místech, kde jsou přechody pro tělesně postižené nebo pro chodce, ale měly by tam být volné místa, protože tam přejíždějí vozíčkáři a lidi jako já, kteří jsou voholi. A ty místa nejsou volný, musí se těžce obcházet. Mám tady kamaráda tamhle, ten má 2 berle. Ten má problém, aby zvednul nohu na obrubník, na to, že aby obcházel někde nějaký auto. Strážníci o problému ví, ale řidiče pokutovat nemůžou. Nejde totiž o oficiální přechody. Nejedná se o přestupkové jednání, můžeme řešit přestupce, pokud stojí vozidlo v křižovatce nebo tvoří neprůjeznost. Je to začarovaný kruh. Chodci si stěžují na bezohlednost řidičů a ti se zase ohánějí nedostatkem míst k parkování. Lidi jsou naštvaní kvůli tomu, že je tady málo jako parkovacích míst, že jo? Takže kvůli tomu právě před těma chodníkama jako ty auta stojí, že jo? My taky někdy si tam dáváme auto, když prostě tady není žádný jiný místo. Pavla Dubová na řidiče apeluje, aby byli více tolerantní. Já bych poprosila řidiče, aby tu moc neparkovali na těch přejezdech s autama, abych mohla přijíždět s vozíkem.
Lucie Znojová, Jihočeská televize. 15 let vězení za brutální vraždu. Takový je trest pro 65-letého Jana Bora z Písku. Loni v červenci ubil k smrti svou 83-letou matku, kterou několikrát praštil do hlavy, škrtil jí, kopal a dupal jí po hrudníku. Janu Borovi za krutou vraždu hrozilo až do životí. Státní zástupce ale vzhledem k jeho zdravotnímu stavu navrhl nižší trest. Od května si na poště opět připlatíme. Poslání obyčejného dopisu nebo pohledu podraží o 3 koruny. Vyjde nás tak na 16 korun. Doporučený dopis bude stát 38 korun. Jestli máte nakoupené známky za současných 13 korun, taky rozhodně nevyhazujte. Budou totiž platit i po 1. květnu. Na jihu Čech začal opět boj s přemnoženými potkany. Každý rok zaplatí města a obce za jejich likvidaci 100 000 korun a vymýšlí stále důmyslnější metody, jak se hlodavců zbavit. Potkani nepředstavují nebezpečí jen pro lidi, ale také pro psy. Potkaní kolonie čítá několik desítek jedinců. Samice má až 8 vrhů do roka, to znamená až 80 mláďat. Pro zajímavost, množství potkanů v krajském městě převyšuje počet obyvatel. V rámci monitoringu se dostáváme na číslo, které se pohybuje kolem 400 tisíc, což není číslo jakkoliv zanedbatelné. K velkému přemnožení došlo v Českých Budějovicích před 2 lety, kdy potkani běhali za bílého dne po ulicích. No, nejvíc bylo tady před tou družbou v těch křovinách, ale to myslím, že zmizelo. Musím říct, že celou dobu byl klid a minulý týden jsem viděla běžet kolem družby jednu krysu. Otrávené návnady se umisťují do kanalizace a nor, přesto se k ním můžou dostat i psy. Pokud máme podezření, že pejsek něco takového snědl, tak je fajn v co nejkratší době, zhruba do nějakých 30 minut, hodiny, se pokusit i doma vyvolat zvracení. Potkani navíc můžou vašeho psa nakazit leptospirózou. Toto nebezpečné onemocnění způsobuje žloutenku, napadá játra a ledviny. Pokud máte zvíře očkované, bát se nemusíte. Ve chvíli, když už ta leptospiróza je klinicky projevená, tak většinou teda nekončí dobře. Ten pejsek na to může uhynout. Boj s potkany je nekonečný, jen tak se otrávit nenechají. Využívají totiž takzvané ochutnavače, kteří návnady testují. V Českých Budějovicích teď chtějí vyzkoušet novou metodu, která je realizována tím způsobem, že řekněme do nory je vystřelena patrola, která následně exploduje a tím hlodavce zahubí. V Táboře uvolňujeme kolem 100 000 ročně na tu deratizaci, ale je to pouze za tu část na ta veřejná prostranství. K přemnožení přispívají i lidé, kteří v dobré víře krmí zatoulaná zvířata. Většinou si na něm ale pochutnají právě potkani. Josef Slabý, Jihočeská televize. Nejdelší obraz na světě vzniká právě v těchto dnech na Strakonickém hradě. Jde o unikátní nekonečné plátno, na které se až do konce dubna vrhne 12 regionálních malířů a stvární svou představu. Přispět svojí kresbou může i každý návštěvník. Strakonice jsou prvním městem v republice, kde se výstava koná. V Evropě už navštívila několik států. Vedení hokejového týmu Motor České Budějovice skládá kádr pro příští sezónu. Dvouletý kontrakt podepsal útočník David Kuchejda, kterému se uplynulý ročník bodově vydařil. Druhým hráčem je slovenský obránce Ján Mucha, ten se týmu upsal na jednu sezónu. Smlouvu zatím nepodepsal kapitán Josef Straka. Jihočeská zoologická zahrada v Hluboké nad Vltavou dostala darem inkubátor od jediného českého výrobce novorozeneckých inkubátorů. Zoo využije zařízení na odchovy některých mláďat nebo k rekonvalescenci handicapovaných a podchlazených zvířat. Zvířatům v Jihočeské zoo Hluboká pomáhá inkubátor jihočeské firmy, která před časem ukončila výrobu tohoto typu zařízení. Inkubátory ale ve skladu nezůstaly. Byly tam vlastně 3 poslední kusy, které jsme nabídli zoologickým zahradám. Bylo o to velký zájem. Přihlásilo se 20 zoologických zahrad. Jeden ze 3 inkubátorů dostala právě zoo Hluboká. Jsme rádi, protože samozřejmě tohleto zařízení jsme potřebovali. Jeho česká firma naštěstí důležité inkubátory nerozebrala. První myšlenka opravdu byla, rozebereme je na náhradní díly. A potom opravdu kolega přišel s tímhletím nápadem, že kdysi dávno jsme darovali inkubátor do zoo, proč to neskusit znovu. Zařízení pomůže jihočeské zoo v odchovu některých mláďat, především drobných savců a ptáků.
Prospěje i handicapovaným zvířatům, která jsou v rekonvalescenci. Jsou nemocná, potřebují konstantní teplotu, potřebují konstantní vlhkost. Takové podmínky pro jejich uzdravení nabízí jen inkubátor. Pro Hlubockou zoo má zařízení velký význam. Nejčastěji to využití teda je jednak u zvířat, která se nám dostanou do stanice pro handicapované živočichy, která často se sem dostanou dehydratovaná, silně podchlazená. Na Hlubokou se dostávají z volné přírody. Inkubátor má přitom i další využití. Jak víme, plazy nejsou schopny regulovat svoji teplotu a v tomhle nám tohleto zařízení výborně pomáhá. Hodnota inkubátoru je více než 160 tisíc korun. Pro záchranu zvířat má ale tenhle dar mnohem větší cenu. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Ze zpráv je to pro tuto chvíli vše. Vy ale dál zůstaňte s Jihočeskou televizí. I dnes pro vás máme například tipy pro volný čas. Vysílání Jihočeské televize pokračuje předpovědí počasí. Vítá vás Veronika Elhotová a přeji vám hezký den. Ve čtvrtek očekáváme zpočátku polojasno, ojedinělé i s mlhami. Postupně oblačno, místy s přeháňkami a večer musíme počítat až se zataženou oblohou a nevyhneme se dešti. Od jeho západu povane mírný vítr od 2 do 6 metrů za sekundu a bude se měnit na severozápadní. Teploty se přes den budou pohybovat od 12 do 15 stupňů Celsia. Na Písecku a Českobudějovicku bude nejtepleji, naměříme 15 stupňů. Prachaticko očekává 13 a co se týče biozátěže, ta bude na jedničce mírném stupni. Počasí nám v příští dnech nabídne převážně zataženo, místy déšť nebo přeháňky. V plohách nad 1100 metrů i srážky smíšené nebo sněhové. Na teploměrech naměříme kolem 11 stupňů. To je pro tuto chvíli všechno, těším se brzy u počasí na viděnou. Každý z nás se občas dostane do situace, se kterou si sám neví rady, ať už se to týká sousedských a rodinných vztahů, bydlení nebo například zdraví. Právě pro vás připravujeme nový pořad Zeptejte se nás, ve kterém budou na vaše otázky odpovídat odborníci. Své dotazy nám posílejte na e-mail zeptejtese@jihočeskatelevize.cz. Zásoby SRO. Archivace, ukládání a skartace dokladů. Šetříme váš čas, peníze a prostory. Zásoby SRO České Budějovice. Přemýšlíte nad výměnou oken a dveří? Oterm je jedním z největších výrobců plastových, dřevěných a hliníkových oken v České republice. Nově je Oterm také dodavatelem kvalitních interiérových dveří. Najdete nás v Českých Budějovicích na Ledické třídě a nově také v Táboře na Křižíkově náměstí. Žádejte okna od spolehlivého výrobce. Žádejte Oterm. Čistící a úklidová technika Kärcher. Pro profesionály i do domácnosti, záruční i pozáruční servis, komplexní úklidové práce. Navštivte Kärcher Centrum firmy Čistící stroje v Litvínovicích na Výpadovce na Krumlov. www.karcher.cz. V Kafe Slavie si dnes budu povídat se členem skupiny Horkýže Slíže Petrem, přezdívka je Kuko, Hrivňákem. Co to znamená ta přezdívka Kuko? A to je od Kučerajích vlasov. A je to už od druhé triedy na základnej. Už ty vlasy nemám, ale... Ale přezdívka trvá. Keď tam ty vlasy boli, tak vtedy vznikla přezdívka Kuko. Petře, vy k nám jedete přímo z Nitry, nebo jste tady v Čechách na turné? Přímo z Nitry. Cez Rakúsko, že je to bližšie a pokojnejšia cesta. Pokiaľ sa tá D1 nespraví, tak chodí sa cez Rakúsko. Kapela vznikla v roce 1992, vy ste zakládající člen. Jaké to tehdy bylo? Proč vlastne ste sa dali dohromady? Tak vtedy
Tedy každý, kdo věděl hrát akordy, nějaké tři akordy, tak chcel mať kapelu. Byla taká doba a nemusel vědět ani moc dobré hrát a chcel se odlišovat. A gitara byla takým nástrojem, kterým se to dalo dokázat a nebylo nič jednoduchší, jako založit kapelu. Vy jste ale hráli velmi dobře, protože jste získali dvě platinové desky. No, a to bylo až tak o nějakých 15 rokov neskôr. Vyhráli jste se k tomu. No, bylo také období těch cien, ale už ty ceny nejsou a ani se to už nepredává. A už je ten internet, ale popularita zostala. A proč si myslíte, že vás mají posluchači rádi? Čím je přitahujete, podle vás? Či mají rádi Horký žesli, že se třeba opýtat jich. A netreba nechať fanúšika spať a stále ho něčím prekvapovať. Nie len pesničkami, ale aj koncertami, aby keď prišiel z toho koncertu domov, aby povedal, že toto sa dialo, musí mať nejaké zážitky. Bez nich to nejde. Vy hrajete punk rock, proč ste si vybrali práve túhletú muziku? Co jí chcete sdělovat? Aj punk, aj rock sú veľmi široké zoskupenia hudobné. A je to... Tak sme to tak pomenovali, lebo vtedy z nich boli vlastne... Metal to nebol, bolo to najbližšie k tomu punku a bol vtedy v móde. V 92. roku bol v móde punk. Je to muzika, ktorá dává nadhled? Ani nie, len keď zo začiatku ešte neviete tak úplne dobre hrať, tak sa to vždycky ospravedlňuje tým punkom. Robil to aj Kurt Cobain. Po Nirváne nebol problém hrať zlý koncert, pretože grunge určoval vtedy vlnu a nebol problém hrať aj trošku falošne a aj trošku tak psychedelicky. Kolik jste vydali CDček? Na budoucí rok bude 11. Při příležitosti nášho 25. výročí. Tak to bude velká oslava. No, tak zase len s koncertami, s lidmi, stále do kolečka. Budou nové pesničky, aj keď někdy má člověk pocit, že už lidi ani nechcou nové pesničky. Že chtějí pořád hrát jenom ty, co znají. Ano, ty staré. Ty pohladí. No. Ale keď sa tak niekedy opýtame, že máme robiť vôbec nový album, že áno, áno, tak potom sa ide robiť album. Vy ste hráli také v zahraničí hodne, kde všude? Pre Slovákov a Čechov žijúcich v zahraničí? Tak toto treba definovať. Áno, hrali sme v Anglicku, v Škótsku, Irsku, v Taliansku, New York, New Jersey, byly veliké úspěchy. V Americe. A jak vás tedy přijímali? No, tak jako rodákov. Protože Slováci a Češi žijí jak v Evropě, tak i v Americe. A jsou rádi, když za nimi přijde muzika, protože jsou tam už 10-15 rokov. A ty starší kapely, hvala Bohu, aj Horký žesli, že si pamätajú. A radi si ich pozvu. Kdo skládá hudbu? No, ja s Máriom, čo sa týka tých akordov, ale robíme to spolu, pretože bicie to je srdce kapely a je dobré, keď pri skladaní muziky je nejaký dialog. Veľmi zajímavé sú texty, vtipné. Kdo je autorem textu z pravidla? Texty robím ja. Taky. Ale skôr sa prikláňame k tým, že tie texty treba zozaujímaviť. Ani nie silou, mocou. On ten vtip sa tam dá nejaký nájsť, ale nie vždy musia byť tie texty také, že sa chytáš za brucho a že sa úplne z toho ideš. Ale keď je tam nejaký ten dvojzmysel, nejaká tá ironia, tak vtedy to je naše. A napadají vás texty snadno? No, mám takú partiu kamarádov, s ktorými hrám karty a rozprávame sa a zapisujem si tie ich príbehy a ich krmím našimi príbehmi a
oni vždycky na to zareagují a jsou to moji tématáři, lebo pomáhají mi témy. Skladba alebo text začne najprv témou, která je zaujímavá, a keď je zaujímavá, tak se to rozbehne, se to zrýmuje. A potom to už já dorýmujem. Jezdíte také na festivaly letní? Samozřejmě. Jak si je užíváte? So slniečkom, s dažďom, s čerstvým vzduchom, s ľuďmi. Jezdí s vámi vaše manželky? Zo začátku ano. Už teraz jsou s dětmi. A jací jste tatínkové? No. Tatínkové. Jsme len traja. A bubeník je slobodný. Slobodný. A máme 6 synů. To vypadá na dorůstající členy do kapely. No. Ty dcery se nějak nedaria. A je to škála od už ty nejstarší jsou dospělí a ten nejmladší je prvák na základně. A tak snažíme se, když jsme doma, tak se jim snažíme jako to vynahradit. Vedete jak muzice taky? Keď si hokejista, tak sa ti dieťa potkne doma o hokejku a začne hrať hokej. To isté je s hudobníkmi. To ich nemusíš ani viesť k tomu. Proste si to vypýta. A ste tatínkové rockeři, anebo tatínkové doma, klidní, spolehliví? A tak kapela nezdiela spoločnú domácnosť, tak za seba. Väčšinou kľudný. Väčšinou kľudný, väčšinou sú tie manželky radi, že muž príde a už je ukludnený a nestresuje doma. Jak se dostáváte z takového toho poklidu rodinného do toho ajfru na jevišti na koncertech? Prejazdy sú dlhé a tam vzniká to prepnutie. Sa zamáva doma, ahoj, ahoj. Potom v tom aute sa ide dlho, teraz sa išlo nejakých 500 km, tak sa tak teleportuješ do toho rockera. A pak zase s koncem koncertu odkládáte rockera a vracíte sa do své občanské polohy? Po koncerte ešte zostávame rockermi. S ľuďmi sa popije nejaké fotky a nejaké dialógy, takže tam až po tom poslednom koncerte v týždni, keď sa ide domov, tak tam sa prepína naspäť. A co ešte stíháte, kromě muziky? Okrem muziky a rodiny už nič. Tam už to ženatí, vydaté vedia, o čom je reč a slobodní to nepochopia. Slobodní, keď povie, že ja dneska som nič nestihol, tak že nad tým sa krútia hlavy. Čo ty si nestihol, prosím ťa, čo si mal. No tak je to, no. S deťmi je dosť práce. A moje poslední otázka, živíte sa všichni muzikou, nebo máte ešte nejaká další povolání? Muzikou. Jenom muzikou? Áno, už od roku 2002. Mhm. 14 rokov. To je neuvěřitelné. A ještě jedna otázka po poslední otázce. Ano. A co jste nebo jste byli svými občanskými povoláními, než jste se stali profesionálními rockery? No prvých 10 rokov, keď jsme se ještě neživili muzikou, tak jsme popri tom pracovali. Já jsem byl skladník, byl tam cukrár, učitel a poisťovák, co chodil po domoch a zvonil a otravoval lidi. Tak teď o vás už hodně víme a ještě více si užijeme vaše koncerty a vaše písničky. Díky. Já vám přeju, Petře, ať se vám daří, ať se vám hraje dobře u nás na Slovensku a kdekoliv jinde ve světě, ať je o vás pořád zájem. Nápodo. Děkuji moc. Díky. Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás. Jihočeská televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje.
Profesionální stěhování. AAA Rivo. Naše služby využívá i výrobce obráběcích strojů společnost Kovosvit Mas AS a mnoho dalších velkých firm. AAA Rivo. Odstěhujeme cokoliv a kamkoliv i vám. Nábytek Ideál. Ideální nábytek pro vybavení vaší domácnosti, kanceláře, penzionu či ubytování. Naše zboží je vyrobeno z přírodního masivu a lamina. Taktéž vám na míru zhotovíme sedací soupravy, matrace, kuchyně, skříně a mnoho jiného. Protivínský chléb. Chléb. Chléb pro celou rodinu. Program Jihočeské televize pokračuje. Jsou tu další tipy pro volný čas. Do kin míří další filmová premiéra. Pokračování úspěšné komedie Moje tlustá řecká svatba. Vidět ji můžete například v píseckém kině Portič, které pro návštěvníky připravilo i velké překvapení. Bude to řecký večer se vším všudy. Před začátkem promítání vás totiž čeká ochutnávka řeckých specialit. Kuchaři připraví směs řeckých studených pokrmů a tradiční řecký jogurt s medem a oříšky. Vodácká sezóna se pomalu rozjíždí a v sobotu ji oficiálně zahájí také na Vltavě v Českém Krumlově. Na všechny milovníky splouvání čeká novinka. Letošní akce bude kostýmovaná. Fantazii se meze nekladou, vítány jsou jakékoliv masky. Hlavně ale vodníci, nejen z jižních Čech, ale i z dalších toků, potoků a rybníků z celých Čech, ze spřátelených zemí Moravy a Slezska i ze zahraničí. Sraz je v 10 dopoledne v kempu Krumlov. Kolem 11. vodník Pivoňka slavnostně otočí klíčem, proběhne křest nováčků a nejpozději v pravé poledne se vypluje do zlaté koruny. Na závěr dnešních tipů to mám pro vás ještě pozvánku do Jihočeského muzea na expozici Shangri-La, která je největší autorskou výstavou tohoto druhu ve střední Evropě. Představuje magickou cestu za bájným údolím věčného štěstí Shangri-La, skrytým kdesi v Himáláji. Čeká vás zajímavý přehled o čtyřech zemích. Tibetu, Nepálu, Bhútánu a Indie. Na výstavě budete se zatajeným dechem hltat tajemství džungle, atmosféru hor i příběhy zajímavých lidí. S návštěvou ale nijak neotálejte. Výstava končí už tuto neděli. Našemu maličkému byly 3 roky, když se náhle objevila rakovina. Náš život se převrátil na ruby. Nemocnice, léky, operace, okamžiky bez naděje i naděje. Ale do příběhu naší rodiny vstoupil anděl. Dobrý anděl, který nám pomáhá. Staňte se dobrým andělem a podporujte rodiny s dětmi, které se vlivem vážné nemoci dostaly do finanční tísně. Jako dobrý anděl víte, komu pomáháte. www.dobryanděl.cz Designový nábytek Officity. Spolupracujeme s italskými firmami. Nabízíme široký výběr kancelářského a sedacího nábytku. Italský nábytek Officity. Navštivte naše showroomy. Nově v Českých Budějovicích a v Praze. Officity. Zahoďte starosti za hlavu. Je tu pro vás Officity. Zeman maso uzeniny, to je české maso z vlastní porážky a kvalitní uzeniny vyráběné v naší výrobně dle tradičních receptur. Zemanovy ceny na tento týden. Vepřová krkovice s kostí 1 kg za 59,90 a uzený box kostí 1 kg za 89. Více na prodejnyzeman.cz. HB Automateriál, váš dodavatel kompletního sortimentu autodílů pro osobní a užitkové vozy všech značek. Navštivte nás na Novohradské ulici v Českých Budějovicích nebo na naší pobočce v Trhových Svinech. HB Automateriál, váš dodavatel autodílů.